Ve čtvrtek 20. října navštívila Bučovice kulturní komise Jihomoravského kraje. Její první zastávkou se stal bučovický renesanční zámek. Zde si členové prohlédli mimo jiné stav reprezentačních sálů a opravu zámecké fontány. Částka bez pouze tisíc nebo milionů korun. Nicméně v tuto chvíli, která je samozřejmě určená to restaurování. Byly různé pokusy, jak se těm penězům dostat. A z chvilku to vypadalo, že se toho nikdy nedočkáme. Že? Takže ono konec konců, když řekneme, že to hádej dohromady třeba je 8 let nebo jak dlouho, tak to není zase, vzhledem stáří těch památek, to není zase tak dlouho, když se ta věc podaří. No. Jaký byl důvod dnešní návštěvy Krajské kulturní komise v Bučovicích? Krajská kulturní komise pochopitelně se snaží zmapovat i na vlastní oči a na vlastní nohy památky, které jsou na území Jihomoravského kraje a které si bez výjimky zasluhují naši podporu. Samozřejmě omezenou výší příspěvku, které nám kraj na tyto věci poskytuje. Jakou má vlastně funkci nebo jakou činnost vyvíjí Krajská kulturní komise? Krajská kulturní komise je složena víceméně politicky, ale to není podstatné. Podstatné je, že politické strany delegují do této komise lidi, kteří se zabývají kulturou, ať už živou či památkovou. A naším úkolem je nějakým způsobem připravovat podklady pro rozhodování rady v oblasti kultury. A naším úkolem rovněž je rozdělovat nepříliš tedy mnohočetné dotace, které jsou k dispozici pro tyto záležitosti v rámci kraje. Jenom pro vaši informaci, letos disponovala rada na tyto účely částkou necelých 11 milionů korun, ale žádosti přesahovaly částku 110 milionů korun. Takže z toho si můžete dělat obrázek, jaké máme vlastně možnosti. V závěru navštívili i radnici, kde byla kulturní komise seznámena se stavem dalších památek, nacházejících se na území našeho města.